až čtyřku hlásí ulice Vinohradská a Wilsonova. Co vám popřát ještě do nového rána? Hodně opatrnosti a štěstí. Hezké ráno. David Dale vydal nové album, my ho tady máme ve studiu, nejenom to album, ale i Davida naživo. Už jsme si jednou povídali, budeme si povídat ještě jednou a David nám teď taky naživo zaspívá. Má tady taky Petra Šťastného, který s ním bude hrát a zpívat. Kluci, děkujeme, pojďte na to. A ještě, co to bude za písničku z toho nového to alba? Počítám. Dobře, tak počítáme, že nám hezky zahrajete. Počítám na rukou, kolik dní jsem samotný. A tvůj stín je tu dál. Zrak tvůj spí dál se mnou. Prázdnotou zvláštní najednou, bez lístků na cestách, potrestán samotou. Za můj hřích a píchu, v prázdnotě zvláštní někde tam. Noci, když chci tě mít na blízku, přecházím na druhou, do dlaní, co dál hladí. Jako dřív zázraků, co máš v očích. Prázdnotou zvláštní najednou, bez lístků na cestách, potrestám samotou. Za můj hřích a píchu, v prázdnotě zvláštní někde tam. Vášní nahmatám, jak krásnou báseň noci, když chci tě mít na blízku, v prázdnotě zvláštní najednou, bez lístků na cestách, potrestám samotou. Za můj hřích a píchu, v prázdnotě zvláštní někde tam, klid vášní nahmatám, jak krásnou báseň noci, když chci tě mít na blízku. Nádherné. Kluci, Davide, pojďte k nám. Pojďte k nám, oba dva. To byla paráda, taková nádherná romantika. No, Davide, musím smeknout. Ty máš všechny písničky krásné, ale tahle je snad úplně nejhezčí. Tak to mám rád, že se ti líbí, protože je to vlastně nová píseň a ta asi řekl bych, že proč ji dneska hrajeme, protože je nejvíce emotivní z celé desky a je to příběh a vlastně zpívám to, co jsem, takže jsem rád, že se ti líbí. To by jako krásný. Ženě. Pro ženy jsi to dělal, že jo, asi tyhle písně. Jako jo. Je to inspirace. Je to inspirace, ale musím teď, když se podívám na Facebook, tak čím dál tím více připojuje i fanouškové, jako chlapy.
Takže asi bych to jako úplně nejde to kategorizovat, ale samozřejmě 80% jsou ženy. Kluci, jak se vám spolu hraje a jak jste se vůbec dali dohromady? Petře. Tak jak to bylo? Já to vím, jsem tušil, že se na to zeptáte, ale myslím, že to bude druhým rokem spolu hrajem. Je to tak. A myslím si, že vlastně já jsem viděl Petra, protože Petr nehraje samozřejmě jenom se mnou. Petr hraje i třeba s Olgou Lounovou, nebo má svoje projekty jazzový. A tak se mi líbilo, jak hraje, zároveň zpívá. Jak jsem ho oslovil a dali jsme si zkoušku a hrajeme už takhle 2 roky. A takhle vás můžou diváci vidět v té dvojici, to znamená piano a kytara, nebo máte i za sebou celý band? Ne, hrajeme bicí. Normálně full set, jako vy, to znamená basa, kytara, bicí, samply, smyčce jedou z pásu, já ještě do toho hraju. A když je to nějaká akce, kde je decentní prostředí, tak hrajeme s kachonem a s romantika. Kterou písničku třeba máš nejradši ty? Která je tvoje nejoblíbenější tady z toho nového alba? Tak právě, že počítám. Počítáme nejoblíbenější a pak určitě, co je zajímavost, tak píseň Nikdy víc, kde, já nevím, jestli se k tomu dostaneme, ale kde vlastně mi hostuje Marpo. Aha, rapper. Rapper, ty si řekl správně, k romantice. Že hraje i v činaskách na bicí, takže je to i muzikant, takže dobře to cítí ten beat. A chtěl jsem tam něco, protože jsem ho viděl, jak hrál live na jedných cenách a ta píseň mě strašně baví, napsal to skvěle, ten text a chtěl jsem tam mít na té desce něco, co bude trošku bodinu. No moment, a tady na zadní straně ještě napsané David Dale a Aně Geislerová, co to znamená? To znamená, že to je titulní píseň k pochodu, který se chodí každý rok, což je proti rakovině prsu a ta píseň se mne nic nezdám, což je vlastně určující o tom, o čem ta píseň je a Aňa tam má jednu krásnou větu. Jo, takže ona tam nespívá? Nespívá, ale řekne tam jakoby za ženy prostě krásnou větu. A hezkým hlasem. Hezkým hlasem, procítěně. A ona byla vlastně ambasadorkou tady toho projektu a je tváří toho pochodu. Jasně. A ty jsi taky na tom albu spolupracoval třeba s Xindlem X, který ti napsal text na první single. Tak jaká byla spolupráce s ním? Tak Xindl je nevyspytatelný, protože já jsem mu říkal, že bych chtěl přesně nějaký model jako písně o vztahu kluk-holka, kdy, aby to byla veselá, ale jako ne úplně takový jako o určitém gelu, to nevím, jestli můžu říct ve snídani, ale asi prostě... O určitém gelu na vlasy. O určitém gelu třeba na vlasy, nebo o nějakých postionarech a tedy. Jasně. Takže, no a napsal Lež a nech si lhát. Takže je tam takový kompromis. Je to tam vždy. Je to na druhou, ale je to vtipný. Luci, ještě, pardon, na úplný závěr. Pozvěte nás, kde budete hrát, kde budete koncertovat. To jsem chtěl taky. Tak asi nejdřív. Všechno je na webovkách www.davidel.cz a jinak křest desky bude 2. prosince na Václavském náměstí v jednom takým obchodě, kde se prodávají CDčka. Výborně. Ty jsi to album vydal 11.11. 2011. Ano, tak my přejeme, aby ten datum byl teda hodně šťastný, kluci. Děkujeme moc krát, že jsme mohli být dneska s vámi a zahrát tady live. Moc krát děkujeme. A ať se daří, hodně štěstí. No a pro vás dnes už úplně naposledy hrál 30 tisíc. Hrajte se snídaní s Novou a jeden z vás může v pátek 25. listopadu vyhrát 30 tisíc korun. Aktuální otázka zní, víte, co je punč? Za A horký alkoholický nápoj nebo za B pletený přehoz? Za A horký alkoholický nápoj, za B pletený přehoz. Volejte do páteční 7. hodiny na telefonní číslo 906 600 606 a jeden z vás může vyhrát 30 tisíc korun. Snídaně s Novou, to je váš úspěšný start. My taky vyhlásili soutěž, kdy jste mohli vyhrát CDčku Davida Dejla Zásah a ještě k tomu speciální náramky. Ty náramky jsou asi dámská velikost, protože se na roku nevejdou, ale ty náramky vás dostanou i do zákulisí za Davidem, takže paráda, kdo vyhrál. Tak, kdo se může radovat? Iva Straževičová, Damníkov, Andrea Vébrová, Klatovy, potom Jana Tisoňová, Prachatice a Angela Bráchová, Plzeň a Lucie Jandová, Jirkov, gratulujeme. Všechny psali chci Davida Dejla.